Brnovi. Myslím si, že je jednodušší, než to a čas, co jsme dělali předtím. A ty čuje. Tady vám počítáme do kolika? 4. Do 4, správně. Tak stupně se ty si trošku dál a já můžu ukazovat, ale vidíte na ty noty. Tak, začínáme. Dále? Tak. Půjdeme pomalíčku, aby jsme stíhali. Jakým tady začínáme? D. Tak všichni mi zahrajte Dčko. Tak, když se opravíme v lednu, tím jak to máš vytáhne, to potom nebude ladit. Tak, půjdeme po jednom. Paťko, začni. Dčko, výborně, akor maličky. A neuzíme se. Maličky. Super. Tak, dnes mi kvěle něco špatně zakrýváš. Palec. Tady. Už tam je. No. Výborně. Tak. Pozor. Začneme. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Prvá.